Filmy s mladým čarodějem Harrym Potterem můžeme na obrazovkách vídat už více než 20 let a ještě déle máme k dispozici knihy s jeho příběhem. Jak dobře znáte jednotlivé díly, jste si mohli ověřovat na kanále Cage Dragon a to platí i u toho posledního filmu Harry Potter a relikvie smrti část 2. I k tomuhle dílu jsem nachystal kvíz a pravidla jsou opět jednoduchá. V kvízu se zase nachází 5 kategorií otázek, každá zaměřená na jinou věc příběhu. V každé kategorii je pak 5 otázek, 4 za 5 bodů, na jejich zodpovězení by vám mělo ve většině případů postačit zhlédnout film, a poslední 5. za 10 bodů, která vychází především z knižní předlohy. Celkově tedy můžete v kvízu získat 150 bodů a navíc 20 bonusových za otázku od jednoho z diváků. Podle vašeho skóre také dostanete známku podle následující tabulky. Každopádně i tak doufám, že se vám video bude líbit, nezapomeňte na like a odběr a můžeme se pustit do otázek. Gringotova banka. Podle reakce Bellatrix Lestrangeové, Harry usoudil, že v jejím trezoru neměl být jen meč Godrika Nebelvíra, ale že by se v něm mohl nacházet jeden z Viteálů, což byl jasný pokyn k tomu, aby do něj pronikli a získali ho pro sebe. Dostat se do banky jim pomáhal skřet Griphook, kterého předtím zachránili z Malfoyova sídla. Harry se s ním však už v minulosti setkal. Kdy přesně to bylo? Setkal se s ním při první návštěvě banky s Hagridem, ještě předtím, než nastoupil do prvního ročníku. Myslím, že tohle bylo snadných 5 bodů. Aby se trojice se skřetem do trezoru dostali, museli použít maskování, pochopitelně každý trochu jiné. Co Harry, Ron, Hermiona a Griphook udělali, aby pronikli kolem stráží do trezoru? Hermiona se proměnila na Bellatrix Lestrangeovou, to asi víte každý okamžitě. Ronovi upravili vzhled kouzly a Griphook a Harry se skrývali pod neviditelným pláštěm. Proslýchalo se, že trezory u Gringotových hlídají draci a Harry, Ron a Hermiona se mohli na vlastní oči přesvědčit, že je to pravda. Jaký druh draka střežil trezor? Jelikož je to jinak uvedeno ve filmu a knize, postačí mi země, ze které tento druh pochází. Jde o draka z Ukrajiny. Ve filmu uvedeného jako ukrajinský štítobřih, v knize jako železnobřichý drak. Trezor Lestrangeových byl pochopitelně zabezpečený i jinak než drakem. Jakmile se totiž kdokoliv dotknul nějakého z předmětů v něm, začal se množit obrovskou rychlostí a zaplňovat místnost. Jak se tohle ochranné kouzlo jmenuje? Jde o zaklínadlo Gemino, které jim cestu za pohárkem výrazně zkomplikovalo. A teď zabrousíme i do knihy. V ní totiž kouzlo Gemino bylo posíleno ještě jedním zaklínadlem. Víte jakým a co přesně způsobovalo? Všechny množené předměty rozpalovalo do běla, takže bylo velmi bolestivé se jich dotknout. Toto kouzlo se jmenovalo Flagrante. Pátrání v bradavicích. Díky propojení mezi pánem zla a chlapcem, který přežil, Harry viděl, že poslední Viteál se nachází v bradavicích. Nevěděl ale přesně, o co jde a kde to je. Neměli však na výběr a do hradu se museli dostat. Když se trojice však objevila v prasinkách, byla na ně nalíčena kletba, která na ně měla upozornit. Co přesně způsobovala? Šlo o ječivé kouzlo, takže logicky je jasné, že se ozval nepříjemný hlasitý vřískot. Ve filmové verzi mi nejvíc připomíná kočku. Naštěstí je ale dokázal ukrýt hostinský z lokálu u prasečí hlavy. Jak se ukázalo, byl to bratr Albuse Brumbála. Ten jim také, i když se prve zdráhal, pomohl dostat se do bradavic. Jaké křestní jméno má Brumbálův bratr? Jmenoval se Aberforth. A později do bradavic dorazil také, aby je pomohl bránit. Od Neville se Harry dozví, že Škůl teď ovládají smrtijedi v čele se Snapem. Jmenuje také dva smrtijedy, kteří měli na starosti kázeň a zároveň ve škole vyučovali. Jak se bratr se sestrou, kteří byli dosazeni na tyto místa, jmenují? Byli to sourozenci Kerouovi. Jejich křestní jména byla Amicus a Alecta. Ta však ve filmu snad ani nezazní, takže mi přišlo kruté je po vás chtít. Harry se v rámci pátrání po diadému musel vypravit za duchem Havraspárské věže. Tou byla žena, která skutečně věděla, co se s tímto ztraceným předmětem stalo. Jak se této ženě přezdívalo? Uznám samozřejmě i její skutečné jméno.
Přezdívalo se jí Šedá dáma, ve skutečnosti se však jmenovala Helena z Havraspáru a byla právě dcerou zakladatelky Bradavic. A dáme si zase něco z knih. Když Harry dorazí do Bradavic, aby hledal neznámý vitál, jako první vyrazí do věže Havraspáru. Opakuji, tak to je to v knize. Doprovází ho Lenka a společně dorazí ke dveřím, na kterých je klepadlo s orlem. To položí dvojici otázku a asi jen opravnový znalec si vzpomene, na co se dvojice zeptalo. Co bylo dřív? Fénix nebo oheň? Lenka odpověděla, že kruh nemá začátek, a tak se dostali dovnitř. Do věže Havraspáru se totiž dostanete jen díky zodpovězení takovéto otázky. Zároveň se tím učíte, jen když budete trošku natvrdlí, můžete klidně strávit celou noc na chodbě. Bitva o Bradavice. Voldemort se rozhodně nemohl smířit s tím, že Harry ničí vitály přímo jemu před nosem, a tak vydal obráncům Bradavic pokyn k jeho vydání nepříteli. K tomu samozřejmě nedošlo, a tak museli obyvatelé hradu začít připravovat obranu. Tu z velké části vedla profesorka McGonagallová. Probudila dokonce i sochy, aby vyrazili bojovat s nepřáteli. Jaké kouzlo k tomu použila? Pier totum locomotor. Prý si vždy kouzlo chtěla vyzkoušet, nemyslím si ale, že by toužila potom, aby bylo této obrany v Bradavicích potřeba. Tohle je sice pouze filmový moment, ale jeden z mých oblíbených. V rámci posilnění obrany nařídí profesorka McGonagallová odpálit jeden z mostů. Do toho se zapojilo hned několik studentů, v čele ale stál Neville. Profesorka mu však naznačila, že jeden z jeho spolužáků se ve výbuších opravdu vyzná. Kdo měl být hlavním pyrotechnikem? Seamus Finnegan. To hned několikrát v průběhu všech filmů můžeme vidět, jak mu různé kouzla vybuchují do obličeje. Když Harry s Ronem a Hermionou míří k loděnici za Voldemortem, zahlédnou vlkodlaka Šedohřbeta, jak klečí nad jejich spolužačkou, kterou zavraždil. Kdo při bitvě o Bradavice zemřel po útoku vlkodlaka? Byla to Ronova bývalá přítelkyně, Levandule Brownová. Levandule však pochopitelně nebyla jediná oběť. Harry ve velké síni uvidí hned tři členy řádu, kteří do té doby padli. Čí těla se smutkem spatřil na zemi ve velké síni. Freda Weasleyho, Lupina a Tonksové. Samozřejmě ale obránců zahynulo daleko více, například Colin Creevy, ale celkově bylo padlých více než 50, tedy těch na straně obránců. Jak už jsem zmínil v minulém bodě, Voldemort se měl se Snapem potkat v loděnici. V knize však toto setkání proběhlo úplně jinde, a to daleko od bitvy. Kde nakonec Voldemort doopravdy zabil Snapea? Bylo to v Prasinkách, konkrétně v Chroptící chýši, kam se Harry vypravil chodbou pod vrbou Mlátičkou. Ničitelé vitálů. To hlavní bylo samozřejmě zničit všechny úlomky duše, které držely Voldemorta při životě. A tak začněme s prvním zničeným kouskem duše, který padl po zásahu Baziloškova zubu. Kdo zničil pohárek Helgy z Mrzimoru? Byla to Hermiona Grangerová. Ron se domníval, že by měla mít to potěšení jeden z kousků zničit. Diadem Rowena z Havraspáru byl pak zničen ve filmu trošku jinak než v knize. Každopádně k tomu přispělo jedno zaklínadlo, kterým Krab zapálil komnatu nejvyšší potřeby, a tohle kouzlo právě přímo v knize zničilo vitál. Nejsem si teď ale jistý, ve filmu ho možná vlastně vyslal Goyle. No ale já se prostě ptám, jak se tohle zaklínadlo jmenuje. Šlo o takzvaný zložár, všepožírající oheň, který však student z Myozelu neuměl plně ovládat a už vůbec neho zastavit. Když Harry pochopil, že jeden úlomek duše žije v něm, odhodlal se vypravit do zapovězeného lesa a obětovat se. Předtím však konečně dokázal otevřít zlatonku, která obsahovala kámen vzkříšení. Kdo se objevil před Harrym po použití kamene? Lily, James, Sirius a Lupin. A teď přišli, aby mu pomohli se obětovat. Poslední vitál, který zbýval, byl had Nagini. Toho však nezničil nikdo z hlavní trojice, ale Neville Longbottom. Jak Neville zapil hada?
Hlavu mu usekl nebelvírovým mečem. To jste možná ani nečekali, jak snadných 5 bodů jsem vám tady nabídl. Diadem už jsme sice zničili, ale tak nějak jsme vynechali, proč šlo o nějak významný předmět. Ano, samozřejmě měl historickou hodnotu, jelikož patřil zakladatelce bradavic. Jinak měl ale svému nositeli i něco přinést, pokud si ho nasadí na hlavu. Jakou vlastnost měl rouvenin diadem? Měl každému, kdo si jej nasadí, zvýšit jeho inteligenci a znalosti. Citát na něm konec konců zněl, vědět jak nejlíp na to, je nad všecko světa zlato. Otázka od diváka. Tentokrát otázku od diváka zařazuji až za 4. kategorii, protože se přímo týká poslední otázky z minulé sady. V ní se mluví o šedé dámě a jím ukradeném diadému. Ve svém kompletním příběhu, který svěří Harrymu v knize, však přímo říká, co udělala a kdo ji zavraždil. No a to přesně mě zajímá. Kdo zabil šedou dámu? Byl to také jeden z bradavických duchů, krvavý baron. Toho vyslala její matka, aby dceru přivedl zpět, aby se s ní před smrtí stačila setkat a usmířit, přestože ukradla její diadém. Ovšem v zlosti, že se s ním vrátit odmítla, ji zabil a poté spáchal sebevraždu. Všechno jednou končí. Tento díl je poslední a tak uzavírá naši oblíbenou knižní i filmovou ságu. A tak tu máme i pár otázek, které se týkají období po Voldemortově smrti. I když byl Harry opravdovým pánem Bezové hůlky, přesto si ji nenechal. Co udělal Harry s Bezovou hůlkou? Uznávám samozřejmě variantu z knihy i filmu. Hodili do propasti. To udělal ve filmu. V knize však hůlku vzal a vrátil do Brumbálova hrobu. Předtím si ale opravil svou, která se mu dříve zlomila. Epilog se pak odehrává o 19 let později a zavede nás na nádraží King's Cross, kam Harry s Ginny a Ron s Hermionou přicházejí se svými dětmi. Jak se jmenuje Harryho syn, který nastupuje do bradavic? Albus Severus Potter. Křestní jména dostal po posledních dvou ředitelích bradavic. Měl ale ještě staršího bratra Jamese a i mladší sestřičku Lily. Neopomeňme ani potomky druhé dvojice. Kolik dětí dorazí s Ronem a Hermionou na nástupiště 9 a 3 čtvrtě? Dvě. Jejich syn Hugo a dcera Rose, která jede poprvé do bradavic. Při sledování poslední scény filmu možná spoustě z vás ukápla slza, protože celá sága právě skončila. Už je to ale vážně dlouho, až hrozivě. A na to se právě zeptám, ve kterém roce vyšel poslední film ze série Harryho Pottera. Bylo to už v roce 2011. Proboha, to už je skoro 13 let. Toho, kdo zabil hada, tedy Neville, na nástupišti neuvidíme. A to z jednoduchého důvodu. Už se jistě nacházel na místě, kde pracoval. Jakou práci měl Neville po konci příběhu? Stal se učitelem bylinkářství. Děti Harryho, Rona a Hermione také dostali od rodičů úkol jejich bývalého spolužáka pozdravovat. Sága končí i pro nás. Tohle byl poslední filmový kvíz, který tento rok na tomto kanále uvidíte. Třeba do budoucna budou nějaké další, ale ke každému dílu připravovat něco podobného by už asi znova bylo velmi náročné. Já doufám, že se vám tento kvíz líbil. Rozhodně nezapomeňte si spočítat své body, které jste nazbírali během tohoto videa, a do komentářů mi můžete napsat, které bradavické koleji byste je připsali. Pokud byste měli návrh na nějaký budoucí kvíz, rozhodně ho můžete napsat dolů do komentářů. A stejně tak to udělejte z návrhy na jakákoliv budoucí videa. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u nějakého z příštích videí na tomto kanále.